V Leteckém muzeu Metoděje Vlacha v Mladé Boleslavi slavnostně pokřtili repliku letounu Sopwith Triplane, který sloužil v první světové válce. Tato replika byla postavena podle původní dokumentace z roku 1916 a představuje věrnou kopii slavného britského trojplošníku, s nímž létal mimo jiné i australské stíhací ESO Robert Alexander Little. Já jsem v době, kdy jsem závodil rádiem řízenýma modelama, maketama, tak jsem si udělal v Anglii kamaráda, který měl toto letadlo, toho trojplošníka, jako velký rádiem řízený model. A my jsme se na něj s mým synem obrátili, jestli by k tomu neměl nějaký podklady. A on nám řekl, že má originál tovární dokumentaci z továrny Sopwith z roku 1916 a že nám ji dá. No a to byl základ pro stavbu tohoto letadla. Dneska v podstatě podle stejné dokumentace lítají na světě jenom 2 letadla, přesně postavený. Jedno je tohle naše a předtím na letišti Shuttleworth v Anglii je takovýhle letadlo taky přesně postavený. Rozdíl je v tom, že naše má hvězdicový motor a jejich má rotační. Ostatní jsou napodobeniny, které sice na první pohled vypadají podobně, ale nejsou přesně podle té dokumentace. A v muzeu v Anglii v Hendonu je jeden trojplošník, tento typ, anglický trojplošník, který je neletový. Stavba letounu začala v lednu 2020 a byla dokončena letos v září. Repliku ve skutečné velikosti postavil pro nadační fond letadla Metoděje Vlacha Petr Tax ve spolupráci s Petrem Opělou a Jiřím Krajčou. Potřebné výpočty provedl Václav Brandejs. Originální americký hvězdicový motor Warner Scarab zapůjčil Petr Handlík. Ten také s úspěchem 18. září s replikou poprvé vzlétl. My máme v Mladé Boleslavi jednu velkou výhodu, že tady byl před 12 lety založen Historical Flying Club, který založil kolega pan Elie Klaus, a ten má už dneska 113 členů. A tito členové ročním příspěvkem, členským příspěvkem, který je poměrně velký, je to od 6 až do 12 tisíc korun ročně, přispívají pouze na stavbu letadel. Nic jiného se z toho neplatí a nadace Metoděje Vlacha, která ty letadla staví, tak z těchto peněz má příjem a za tyto peníze ty letadla staví. Je to unikát, který není v Čechách nikde, takže my, když se dohodneme s Historical Flying Clubem, že postavíme toto letadlo například a oni řeknou fajn, tak my na to dáme peníze, tak vlastně dopředu víme, že to je zafinancovaný, Letecké muzeum ví dopředu, že sem přijde nový exponát, no a vlastně to krásně funguje dohromady. Je to takový unikát spolupráce mezi tím Historical Flying Clubem, nadací Metoděje Vlacha a Leteckým muzeem. Zřizovatelem Leteckého muzea Metoděje Vlacha je Středočeský kraj. Na historická letadla se ročně do Mladé Boleslavy přijedou podívat tisíce návštěvníků. Já jsem strašně ráda, že Středočeský kraj má muzeum, jako je muzeum právě Metoděje Vlacha, protože je to opravdu unikátní muzeum. Je to jedno z nejnavštěvovanějších muzeí ve Středočeském kraji, má kolem 30 000 návštěvníků a já věřím, že když se budou moci návštěvníci prohlédnout takovýhle stroj, který je vlastně absolutně dokonalou replikou toho původního stroje, takže to zase tu návštěvnost zvýší a jsem ráda, že je z toho i ten zážitek, že to není stroj, který by jenom byl na koukání, ale že opravdu i létá a je to něco obdivuhodného. A vlastně já jsem říkala, že bych si strašně přála, aby ten stroj mohli vidět třeba potomci toho pilota Roberta Alexandra Littla, protože zvaného Ricky, jestli se nepletu, protože vlastně ten stroj na boku nese název přezdívky jeho syna. Syn se mu narodil rok před smrtí v roce 1916. Vlastně pilot zemřel v roce 1917, ale dodnes patří jak v Austrálii, tak ve Velké Británii vlastně opravdu k osobnostem první světové války. Pokřtěný letoun Sopwith Triplane vykazuje dobré letové vlastnosti a bude funkční ozdobou stálé expozice Leteckého muzea Metoděje Vlacha. Bohumil Horáček, První Boleslavská.